Dobrý den, vítám vás z multimediálního studia Moravské vysoké školy Olomouc. Tématem dnešního povídání jsou projekty, které dělá Moravská vysoká škola ve spolupráci s městem Olomouce a s Olomouckým krajem. Chtěla bych přivítat významné hosty, pana doktora, docenta Karla Konečného, náměstka primátora magistrátu města Olomouce. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní doktorku Hanu Fantovou, vedoucího odboru školství magistrátu města Olomouce. Dobrý den. A pana magistra Miroslava Gajduška, vedoucího odboru školství, mládeže a tělovýchovy Olomouckého kraje. Dobrý den, děkuji rovněž za pozvání. Začal nám školní rok a víme, že kraj i město podporuje významné projekty, aby se podporila podnikavost u žáků středních a základních škol. A tak bych chtěla poprosit pana docenta, jestli nám řekne o něco o projektu, který je na vzdělávání žáků středních a základních škol na podporu podnikavosti. Tak především zdravím organizátory tady tohoto našeho setkání. Děkuji za pozvání. Já bych na úvod řekl, že město Olomouc je zřizovatelem 19 základních škol a 12 mateřských škol. My se teda bavíme o těch základních školách, přičemž teda ještě ty některé základní školy mají pod sebou mateřské školy. A my samozřejmě máme zájem, aby žáci našich základních škol vlastně od začátku toho svého, té povinné školní docházky se seznamovali i nejenom se znalostmi, těmi standardními, ale i dovednostmi, které rozvíjí vlastně od té první třídy až po ukončení té základní školní docházky, než přejdou na nějakou střední školu nebo učňovský obor. A město se samozřejmě snaží v rámci různých projektů podporovat veškeré aktivity, které právě stimulují ten potenciál toho, té podnikavosti budoucí a podobně pomocí různých projektů, ať už jsou činnosti třeba i s Olomouckým krajem, s podnikateli, se soukromými firmami. Abych třeba uvedl konkrétně firmu Kojo, která vybavuje naše základní školy postupně nebo přispívá na vybavení dílen a podobně. A dále to město k tomu může přispět tím, že investuje do rozšiřování učeben, které právě slouží k rozvoji těchto dovedností těch žáků. Takže výborně. Chtěla bych se zeptat, jak je zájem u škol? Jestli mají zájem tady se zapojit do tady těch projektů, vítají to a kolik asi tak se zapojuje do tady těch projektů, jestli všechny, nebo je to vybrané školy, s kterými se spolupracuje? Taky přeji všem krásný dobrý den. Nejen školy, ale především město jako zřizovatel velmi přivítal tento projekt, když před lety nám byl nabídnut, abychom vyzvali základní školy ke spolupráci nebo k zapojení se do tohoto projektu. Každoročně jsou školy seznamovány s celou škálou aktivit v rámci tohoto projektu, která je opravdu velmi široká, velmi bohatá. V současné době je zapojeno aktivně asi 5 základních škol. Nicméně my bychom samozřejmě přivítali a podpoříme školy jakýmkoliv způsobem, pokud by projevili zájem, aby se seznámili s touto nabídkou, aby využili aktivity, které jsou nabízené, protože se domníváme, že opravdu jsou potřebné, ale jsou i zajímavé a žáky by mohli nejen bavit, ale mohli by se lecos přiučit a odnést do budoucnosti. Jo, mohli by se vlastně motivovat k tomu, aby potom studovali obory, které budou přínosné, aby nastal hospodářský rozvoj regionu, jak to vlastně o to všechno všichni máme zájem. Moravská vysoká škola je právě partnerem tady toho projektu, protože dělá vlastně vzdělávání a dělá podnikavost, je na to zaměřená a poskytne, nebo v současné době to bude plně digitalizovaná forma, takže bude e-learningový, budou různé live streamy a natočí se videa, takže podporí se i digitalizace tady vlastně celého toho a v školy se budou moct zapojit na touto formou. No a krajský úřad má další projekt, který je velmi významný. Je to projekt na podporu podnikavosti, ale vzdělávání zase pedagogických pracovníků. Takže něco poprosím pana magistra Gajduška o tomto projektu. Děkuju. Je pravdou, že aktuálně za měsíc se rozběhne asi největší projekt v té 20leté historii Olomouckého kraje v oblasti vzdělávání. Je to projekt za bezmála 200 milionů korun. A projekt obsahuje několik zásadních aktivit. A jedna z těch velmi významných aktivit je právě oblast podpory podnikavosti.
Víceméně navazujeme jednak na naši vlastní strategii, na dlouhodobý záměr rozvoje školství v Olomouckém kraji, kde podnikavost je významným tématem. A samozřejmě navazujeme i na dosavadní aktivity, které Olomoucký kraj ve spolupráci s Moravskou vysokou školou již realizoval. Byly to projekty sice drobnějšího charakteru, ale myslím si, že v této chvíli jsme už partnery, kteří vědí, co od sebe mohou očekávat, a proto jsme rádi, že se Moravská vysoká škola do tohoto projektu zapojila. Ta aktivita je velmi rozsáhlá. Slibujeme si od toho, že 6 takových těch partnerských škol, kteří budou přímo spolupracovat s Moravskou vysokou školou, potom připraví celou řadu kurzů, webinářů a další aktivit, které nabídneme ostatním středním školám. A tím si myslím, že zapojíme celou řadu účastníků v rámci tohoto tříletého projektu. Takže děkuji. Moravská vysoká škola se stane krajským centrem podnikavosti. Ano. Bude vlastně celý tento projekt, bude aktivně zapojen nebo i řídit celý ten realizaci tohoto projektu, a zase se využije nejmodernější vybavení, které škola má. Je plně digitalizovaná, má digitální učební, všechno. Takže využije se ten nejmodernější vybavení. Tam je si myslím ideální to, že vlastně propojujeme téma podnikavosti současně s tím moderním pojetím výuky, to znamená s tím distančním vzděláváním, s digitální formou a s těmi nejmodernějšími pomůckami. Ta doba si to žádá, dnes a denně to sledujeme, takže já si myslím, že tady se snoubí dvě důležité věci pro rozvoj vzdělávání nejenom v rámci Olomouce, ale celého kraje a v rámci celé republiky. Osobně se domnívám, a ten projekt je takto vnímají i v rámci ministerstva školství, že je to jeden z těch opravdu skvělých projektů, který má racionální dopad do oblasti vzdělávání. Chtěli byste ještě něco doplnit? Já, jestli mohu, já bych se připojil k té chvále, že je to opravdu skvělý projekt. Ještě bych snad dodal to, že město Olomouc vypisuje různé dotační tituly, které jsou cíleny na mládež, na školní mládež, na volný čas a podobně. Ale má ještě jeden speciální dotační titul, a to je spolupráce s vysokými školami. Já záměrně říkám plurál, s vysokými školami. V Olomouci není jenom Univerzita Palackého, je tady právě MVŠO. A ta podle mých zkušeností za poslední 2 roky předkládá a organizuje velmi hodnotné, velmi kvalitní vzdělávací projekty pro školní mládež, pro naše základní školy. A proto, když MVŠO předložila jeden z projektů právě do toho dotačního titulu spolupráce s vysokými školami, tak uspěla. Což jsem velmi rád. Prošlo to komisí pro školství a vzdělávání, která to podpořila, prošlo to zastupitelstvem, takže si jenom přeji, aby to tak dál pokračovalo, aby ty peníze, a vůbec o tom nepochybuji, že ty peníze jsou dobře investované, protože se nám to právě prostřednictvím těch programů, které MVŠO nabízí, vrátí v té, právě v těch konkrétních věcech. A dále ještě bych taky navázal tady na kolegu v tom, že právě v této době se posiluje vybavenost ICT ve školách. Nakupujeme pro naše základní školy ty tablety a notebooky, a ta doba si to opravdu vyžaduje. Ta online výuka a podobně, a MVŠO je tady v tomto na špičce. Takže určitě přispěje i k tomu, aby tady ta výuka probíhala jaksi lépe, a já se na tu další spolupráci velice těším. Mm-hmm. Já to podpořím, protože ten velký projekt podporuje nejenom konkrétní aktivity, které se budou realizovat, ale podporuje spolupráci. A to si myslím, že je nesmírně důležité, protože tady vzniká obrovská synergie vysoké školy, střední školy a základní školy. A z těch reakcí ředitelů, ať už základních olomouckých škol nebo i našich středních škol, vnímám to, že našli k sobě cestu, a že to nefunguje jenom na bázi, řekněme, té tradiční přehlídky střední školy, kdy tam žáci základní školy přijdou vidět ty střední školy poprvé. Naopak tady je to dlouhodobá spolupráce. A ty střední školy se naučily s těmi základními školami spolupracovat celoročně. Organizují kroužky, organizují různé návštěvní dny otevřených dveří. A je úplně skvělé vidět žáka střední školy, jak třeba vede kroužek pro žáky základní školy. A ta témata, které probírali, jsou samozřejmě těmto mladým lidem nejbližší, a to je především třeba digitální technologie, moderní věci, hry a tak dále. A myslím si, že přesně o tom je třeba i ta oblast toho
té podnikavosti, toho projektu o podnikavosti, protože tam se mohou bavit už středoškoláci, kteří dneska třeba už podnikají. Mm-hmm. Umí softwarová řešení některých her, své nápady prodávají přes sociální sítě a tak dále. A ti žáci těch základních škol, určitě to je pro ně inspirativní, takže si myslím, že to přináší i tuto záležitost toho partnerství. Já bych možná ještě navázala na pana městka Konečného, který se tady zmínil, že je rád, že Moravská vysoká škola uspěla v dotačním řízení u města Olomouce. Vlastně ty vaše projekty byly připraveny, nebo ty aktivity v rámci projektu byly připraveny v podstatě jakoby klasickou formou, kterou jste realizovali dříve ve třídách, anebo přímo tady na Moravské vysoké škole. Nicméně my jsme přivítali, když jste přišli vzhledem k současné situaci, kdy nemohla být celá řada těch akcí realizována na jaře. Takže jste teď vlastně přišli s tou online formou, což jednak, jak říkal i pan magister Gajdušek, jednak podpora podnikavosti to téma, ano, ale jednak i vlastně toho digitálního vzdělávání, online vzdělávání. Takže si myslím, že je velmi, velmi dobré a děkujeme za tuto nabídku. Tak my jako za Moravskou vysokou školu taky děkujeme, protože spolupráce je fakt jako vynikající. Teď je to vlastně takové naše první úvodní setkání. Já doufám, že se setkáme potom dál za měsíc, dva a povykládáme si, jak vlastně projekty už probíhají. A potom bychom udělali ještě rozhovor, jak, když se ukončí projekt, jaký byl úspěch, jak to všechno dopadlo, jestli se věci povedly, jestli všechno bylo zrealizováno, všechny aktivity proběhly tak, jako měly. Moravská vysoká škola je velmi moderní, všechny nejmodernější trendy v podstatě tady máme. A proto i tu digitalizaci jsme vlastně zvolili, že si jednak podpoří na školách, naučí se víc i pracovat tady jako se všemi prostředky nebo technikou, která je potřeba tady k tomu. No a takže doufám, že bude vzájemně všechno probíhat k úspěchu celých projektů. My se na to těšíme taky určitě. A těšíme se pak na to vyhodnocení a hlavně, ať to přinese co nejvíce těm žákům a učitelům. To je cílem vlastně nás všech. Děkujeme. Přesně tak, děkujeme. Děkujeme.